Čau, zdravím vás tady z Plzně. Všechny příznivci kapely Divoký byl. 25.5., což je čtvrtek, tady společně s kapelou poletíme, zahájíme naše Lobkovic tour 2017. A ještě než odsaď odjedu, tak vám tady ve okolí Plzně rozdám kešky, kde budete mít dárky, kde budete mít samozřejmě lupeny na tuhle akci, která je 25.5. ve čtvrtek před kapela poletíme. A my se na vás těšíme, je to začátek tur, tak doufám, že to bude pum, pum, bomba.